čau, tady je Michal, vítám vás u této takové speciální série a jak jste si ještě všimli, tak je to na verzi, tak hrajeme na Minecraft verzi 1.2.5 a je to verze, na kterou jsem já začínal hrát Minecraft. To je verze, která byla nejaktuálnější v té době, když jsem začal někde před těmi 3 lety, tuším, že to vyšlo někde na jaře 2012. 2012, no 2012 ta verze vyšla někde na jaře, čili v té době já jsem začínal hrát Minecraft, takže jestli jste toho poznali i z názvu videa nebo z názvu týhletý nekonečný série, ta série se jmenuje Goro Nostalgic a bude to série, na který budu tak spíš vzpomínat, jak já jsem začal hrát Minecraft, jak jsem se tím postupně prokousával, zjišťoval co jak funguje a rozhodl jsem se, že teďka po 3 letech si to zopakuju. Tak jo, čili vytvořil jsem si svět, mám ho na serveru, na Bookit serveru, chvilku mě trvalo, než jsem ten Bookit na tuhle verzi našel, ale naštěstí to mám, funguje to, mám tady server, čili se můžu jít připojit, pouštím si stopky, dneska máme úterý 23. června, 4 hodiny odpoledne, teď se mi tady uploaduje nekonečná série, musím se koukat, je to díl, jo, 93. dneska jsem ho točil, teďka odpoledne, čili já se jdu připojit, tak připojujeme se. A výborně, teďka jsme nás to spawnovalo v džungli. Čili, co pak tu všechno je, to sapice. Takže tu si hnedka zabijeme. Máme jídlo. A bohu to takový ty klasický začátky, to se nezměnilo. Já si pamatuju, já si ten svůj první spawn pamatuju. Bylo to, poprvé to spawnulo, když jsem byl, mě to spawnulo na planinách. A říkal jsem si, jo, vypadá to pěkně ten svět. Ty jo, ty v těch videách nelhali. Že ten Minecraft je pěkný, to já říkal jsem si, no jo, tady je taková pěkná voda, tak já tam spojím, hezky jsem tam spojil s jedním mořem, že hnedka vedle bylo moře a spojil jsem to a říkal jsem si, tak jo, kde je další voda, co bych spojil, aby to bylo všechno takový hezky spojený, plynulý. A jak to vypadá všechno. No, jsem si říkal, jo, dobrý, spojíme to. A tak jsem to tak různě spojoval, bylo tam několik jezírek, prostě dřív jak se všude generovali takový ty vodní jezírka, co tam bylo. No. A říkal jsem si, jo, ty jo. A pak najednou koukám, kde se nějak smívá, se podívám a vidím, že zapadá slunce a říkám si, kurňa, já nemám nikde přebývat, za chvilku vylezou příšery, tak měl jsem kreativ, hrál jsem na písmo a vůbec jsem si neuvědomil, že v tom, že vůbec ani příšery nebudou a že kdyby byly, takže po mně nepůjdou. Tak jsem si říkal, dobrý no. Takže jsem ten svět hnedka vypnul a říkal jsem si, tak si musím dávat příště bacha, musím se hnedka postavit někde v tý střešek, kašlu na nějaký spojování vody, to můžu dělat později. No a takhle nějak jsem se tím prokousával, pak jsem si řekl, to na YouTube, určitě budou nějaký let's play od českých youtuberů, tak jsem si říkal, tak si někoho najdu, uvidím, kam mě to najde. No a našel jsem si a první jako let's play, na který jsem začal koukat, byl Gonky. Gonky, ta jeho první série, to ještě tenkrát v tom podzemí, v té jeskyni, tak jsem si říkal, no a budu se koukat na Gonkyho a uvidím, vypadá, že je celkem dobrý, mám docela dlouho a ještě hraje na starší verzi, takže tak bych to mohl mít i nějaký zkušenosti. No, to na ně začal nějak zhruba koukat, potom jsem začal zmiňovat postupně o Pedrovi, takže jsem začal koukat i na Pedra, no a to už jsem si říkal, jo, to Minecraftu jdu dělat úžasné věci, jo. Tak to někdy zkusím. Ale protože jsem s tím prokousával, tak různě jsem si stavěl. Jak si bude to mít v popisku videa, já to tady klidně můžu napsat. Já se zase musím změnit nastavení, takže potom teda jsou příkazy. Příkaz, chat nechci. Tady jsou příkazy, není tak chat je tečko, to zůstalo, takže to je. A napíšeme si lomítko a seed. Aha, on to nezná. No i říkám, bude to mi v popisku videa, tady na serveru vidím, když ho můžu i přečíst, takže seed je. Kde pak to je? 206, 309, 95, 74, 3. To je seed, bude to mi v popisku videa přepsaný. Je, kočka. Ale dřevo. No a říkal jsem si prostě, no v kreativu uvidím, jak to bude vypadat. Tak jo, ale já si půjdu tady, takže jsme v džungli, vypadá, že ta džungla je celkem velká, chci se podívat, co je tady, hele bažiny. Jakou já mám render distance? Čiže mám vlastně málo. Short nechci, ty mi ne. Far. Aha, takže far mě asi nepůjde.
Nebo uvidíme. Zatím to nenáslo nějaký problém, takže by to teoreticky mohlo fungovat. Víš, mám na to chyby. Ale tady jsou dvě kočky vedle sebe a nikdy nemohl najít. Tři, tu. A jedna mrňavá tam, vidíte ji? Hej, tady je koček. A hlavně, že až je bůh schválně, tak tady nikde žádná nebude. A tady jsou šutry, výborně. Tady si jdeme nakopat nějaký první šutry. Jú, venku se teďka rozpršelo. A to pořádně. Tady bubne do parapetu. Ty jo, ještě před chvilkou nepršelo, jsem začal točit, tak. A jsou to 2 minuty. No, je to, dobře. Počkej, já to nemám opracovaný, takže děláme si krumpáč, nějak nevím proč většina let's playerů začíná tím, že si dělá hnedka na začátku dřevěný nástroje. Všechno dřevěný, když přitom dřevěná sekera je podle mě úplně stejná jako ruka. Jo, ty tyčky mě půjč a jdem si vykopat nějaký první shooter. Na kopu se jak 20 shooterů. Kde je slunce? Jak jsou na tom s časem? A, krát jsem prostě tady vůbec neznal, že se nejdřív musí teda... No tak já jsem vlastně měl krátit, takže mi to bylo jedno. A taky jsem se začátku hrál na češtinu, že jsem si chtěl říct... Nejenom kvůli nastavení, ale taky jsem se chtěl naučit, co se tam vůbec za bloky. Já jsem ještě moc dobře anglicky neuměl, takže jsem si říkal. No, že si dáme češtinu, když tady je za možnost a uvidíme. No pak jsem zjistil, že všichni hrajou na angličtinu, tak jsem si říkal, přece jenom ta angličtina vypadá to i líp. A přece jenom některé slova jsou i lepší, takže třeba místo světlit, nebo jak to je, jsem začal bohužel slovo ghostom a takový. No ty doby jsem to vůbec neznal, je takový pojmy jsou. Takže těžím ještě tohle, to ještě si tady vezmu jeden, tam si udělá kamenný nástroje. Takže mě půjčte tyčky. A začal bych si pomaličku schánět místo na baráček, nebo kde přečkám první noc. Takže to je tak. Jednu lopatku. Sekirku. Meč, ale na to už mě nevídou tyčky, vlastně už mě všechny došly, takže to je jeden meč. Ještě něco, už asi nic, co? Tak, vezmeme si ten krafták a koukám, že se snívá, ne? No, jsem to zdá. Nevím, zkusíme jít tady tím směrem, ale tamhle jsou hory, to tak vypadá, že výborně našli jsme možná kopce, takže to by bylo dobrý. Jak to jsem neříkal, takže jsem tady ty série chtěl, tady v té sérii bych chtěl vydat hodinový, protože za tu dobu se toho dá hodně stihnout. Ale já nemám s tím problém točit hodinový, no tu a další kočka. Nemám problém s tím točit hodinový video, takže prostě... Čo, trošku se to seká, teďka, jak se to ještě asi načítá, nebo že by to bylo tady tím. Tak se máme normál, no OK. To je pravda, že mám teďka 40 FPS. Až to nějak nemám Optifine, to se samozřejmě ještě nainstaluju Optifine. Škoda mě to, až to není. Já se kirka. A potom možná ještě ten kapitátor si tady na ten server nainstaluju. Tak. Můžete si pouštět hrát tady na té verzi, je to taková verze, na který většina let's playerů začínala. A já s tím nemám vůbec problém. Tady ten první díl asi nebude přímo hodinově, ale se typá, co je tady na těch kopcích. Jú, piggy, prasátka, tak ty se jdeme rovnou zabít. Au. Počko blbá, já si zabiju. Ten vás si tady nechám, ale mám bude brzo noc. To mi nelíbí. Tady někde pomaličku zabít. Jú, teď se venku rozhlo. Možná to i slyšíte, jak mě tady bubne do parapetu a šumí to. Jo, wow. Teď ta fakle je. Ty jo. Ani není vidět nález, který tady mám od sebe. Takže je 50 metrů. Tak ho prostě není vidět, takhle je. Jo, konečně první maso. Zatím si mě nedroproval, tak nejdi. Jú, piggy umřelo. Tak. Ale kam tady někde bych se chtěl pomáčku... Ty, jsem se tak mohl zapít, aby mohl se pomáčku snívá, je problém, že jsem na tě nenašel ovce. To je malinko problém, ty ovce. Takže kdyby jsem se mohl zabít tady? Ne, to ne, tady se to nelíbí. Kde jsem se mohl zabít? Pojďte mi lidi, kde bych se mohl zabít?
ještě zabiju tady ty prasátka. A on je možná teďka písmo, ne? Není písmo. Ne, písmo, že se klidně budu hrát i přes noc. Je začala jako hra na písmo, že klidně můžu jít i přes noc. Na mě nepadej dům, ty prvečko. Malujeme si tady ještě pár prasát. Ooo, ten dobře zapad. Ale tady něco je. Co to tu je? Skočíme si dolů. Co tady je? Tady totiž něco dole je. O, tady je velká zrhojna. Tady něco ne, tady nic není, ne? Nebo co tady je? Nic tady není. No tady bychom se klidně někde zabydla. Když si tady takhle... Se jako vykopáme na tady provizorní domeček. Tady bych si položil krafťáka. Nechci bych si tady udělal. Já vlastně ještě ani nemám kovu, jo. Tyjo. Slušuj teoreticky o té jeskyně. Do kovu. Tak jo. Pojď. Takhle zaděláme, šutry mě půjčte. Počkáme, že tady si máme takhle ten krafťák. Tak to se ještě odkopu. Už zničím ten dřevěný kompát, už mě nebaví. Takže... Krafťák, vyrobíme si pec. Tak, máme pec. Zatím to nemám čím, takže tam dáme zatím takhle dřevo. Přepálíme si ty prasečí masa. Tam je šuty, to je takhle nějak odlišený a zkusím se jít pojádou do trhliny, tak to je dobrý, že jsme rovnou našli trhlinu. Dělám si... Ježka, tady to si vypnu, to mě hrozně vadí. Kde to je? A tady to si zapnu. Tyvo, co tady není, jak se to vypíná? Že tady přece, ale já se teďka nepamatuju, to je... Nic. Pomůže. Nic. Kurňa, někde se to muselo vypínat, já se teďka nepamatuju kde. Achievementy. Oh, já už jich mám. Oj. Diamond, co se těším. No nic, tak si uděláme F3, F2. Takhle prostě. No teďka se nepamatuju, kde byla ta trhlina, tady něco je. Máme náhodou, bychom se vždycky potom mohli zabydat. Já si ještě zabiju prase. Stejně mi nic nedropneš, nic. Zkusíme se jí pát dolů do té trhliny. No ještě si dáme přepálit ty kudata, ještě si tady necháme čestku a necháme si tady nějaký věci. Ale kvůli to už je. Jo, ono došlo dřevo. Tak si opracujeme všechno to pecto. Pálte. No, půlku si vezmu a udělám si z toho tu bednu. Pojď do vypal to. Já, dobrý. To už mi stačí. Ne, mně chybí jedno, tak si udělám aspoň takhle jednoducho. Teďka sem přihodíme tohleto a tohleto. Ostefu, jo. Jasně. Pojď čestu. Soukneme tohle dřevo, tohle. Tohle, no to si nechám otočky. Tohle si sem udělat, tohle. Boky nějaký si vezmu, tohle si vezmu, tady si vezmu třeba takhle půlku dřeva. Ještě takhle jeden půjčím. Já jsem ho neopracoval. Takhle, to jungle dřevo je stejně pěkný. Pojď. Dobrý, tohle, tak. Vidíme kuřata. Takhle, teďka tady se malinko zmatený, ale to snad nevadí. Děláme si ještě jednu čestu. Ty, mě to zase nevíde. Hej, kolik toho dřeva potřeba, já pracuju všechno, kašlu na to.
Takhle. Tak, máme dvoubarovnou čistu. Make-upu si dají teda zadu. Hodili se mi torčky. Víš, já jsem si to čas dělám takhle, když už ta jednu čistu mám, tak takhle. No, to stejně neotevřu ta jedna. To bylo otevřu, to je důležitý. Já nemám žádný surový dřevo. Hej, mě jebe. No nic, jsou řadnice málo, teďka zkusím najít tu trhlinu, tam snad bude nějaký uhlí. Krumpáč mám, to mám. Jdem tam. To bylo kde? To bylo někde tuším tam, ne? Nebo kde to bylo? Kde byla ta trhlina? Protože jsem zabíjel ty prasata, to vím. A ta trhlina byla... tu někde, nebo to bylo na druhé straně ty, ty hory. To ne, to muselo být někde tady, tady jsem zabíjel ty prasata. Já jsem schopný najít jednu trhlinu. Protože by to bylo na druhé straně. Tady na té straně, že by to bylo. Hej, byla taková pěkná trhlina. To neříkejte, že jsem ji ztratil, ne, tady něco je? Nebo není? Ne, tady nic není. Hej, kde to bylo, to? Ty venku normálně hřmí? Jo, tady to je, hele. Tady to je, jo, to je papouky. OMG. To je ještě velká sranda. A mě nespadnou dolů. Jo, tady nic není. Já nic nevidím, to je problém. A ještě jsem hůl toho, že jsem znal to, no to je výborný. Nic nevidím, to je problém. Je to třeba den, kdy už zajde měsíc. Jo, on zajde za chvilku, takže... Sůdečka. A on tady na to se vykašču, já se teďka půjdu pát tamhle nahoru, co tam je. Mě tam bych se teoreticky mohl zabydlet nahoře na tom kopci. Tam bych se mohl zabydlet a uviděli bychom, jak by to vypadalo. Ale dáme dokonce i poušť vzadu. Tak to je dobrý. My máme tady od všeho něco, tam je jungle. Uj, se to seklo. Tady jsou bažiny, tam je poušť. Tady je strom, ten si skácím. A nějaký dřevo ještě, bude se hodit. Výborně. Ještě pozabíjíme ty prasata. Hej, tady je dost, takže o to se bát nemusím a koukám, že jsou to asi jenom prasata. O co se mi hodil? Jú, a vychází sluníčko, to si vyskrýnuju. Tak jedna dvojce vychází sluníčko. Nic. Hej, ty prasata vůbec nedropuje. Umři. Hej, tak teď je asi lak. To jsem zpamatoval. Umři. Umři, teď byl asi dá pořádný lak teda. Jo, to se vyskynu, to vypadá dobře, to vypadá dobře. O, to se dá dobře, to se dá dobře laguje teďka. Ej, to vypadá hustě. Tyjo. Tak, F2. Už tý máme miniaturu do videa. Tady by, jo, tady bychom se klidně mohl zabydlet. Hej, tady bylo dobrý. Tady by, že by to vedlo dolů, tyjo. Wow, teď to živě dokážu představit, že bych měl bydlet. A teď ho najít nějakou kejvku, sakryš. Oj, to tady zaučit, to by nebylo příjemné. A to je dobrý, tady je ta poušť velká. Tenhle strom by se mohl časem skácet, nebo uvidím, jestli ho tady nenechám. Oj, hele, tam je dole teď láva, ne? A jo, tam je fakt láva. Skočíme dolů? Dobře, neskočili jsme, jsme jenom sešli. Hej, to... Hej, to vypadá dobře, jak to tady jde, počkejte. Mě zajímá, co se stane. No, ty mě zajímá, co se stane. What the fuck? Co to bylo?
strašně letí, zajímá, co se stane. Juj, už to jde. Aha, tak nic moc. Tady ten štěrk, jak je tady v té vodě, no. Mají docela chtěl nějakou kdyvku tady. Hele, tady je koul, výborně. Máme koul, tak je to dobrý. Tak je to dobrý, máme na torčky. Nemusíme přepalovat to dřevo, co se teďka kácá ten strom. Tak je to dobrý. Když máte koul, máte v podstatě vyhráno. A můžete jít v klidu do jeskyně, protože máte torčky. A prasknu. Takže jdeme na kamenej. Ne, tady to je shooter, tady je koul. Kolik? 8, nic moc, ale lepší než dělat ten dobytka. Ještě něco tady někde. Kde je takový? Tohle ten útes je ale fakt dobrý. Teď se mi to dá malinko lukuje, asi se mi někde načeje zádu čanky. Hej, tak já to asi udělám nějakým starým způsobem, že se prostě tady prokopu někde. Třeba tady se takhle můžu prokopat. A jak já prostě se prokopu dolů. Snad něco najdu. Dělám si ty torčky. Něco vidět. Úplně 12 torčí. Tak, a jdeme dolů. Snad něco objevíme. Jo, teďka kopu blbě, teďka kopu blbě. Uvědomil jsem si to, naštěstí včas. Ale uhlí další, výborně. Takhle. Nechci zaučit do lávy, to by bylo nepříjemný hnedka na začátku. O, železo dokonce, výborně, budeme... Aspoň tři a tady jsou, ať máme na krumpáč. Samozřejmě, že tady bude víc, tak se vůbec nebudu zdobit. Výborně, máme na krumpáč, tři už tady určitě jsou. A šest? OK, tak čtyři, to je pěkný, tak ještě vytěžíme ten koul. Další železo. Výborně, máme popřípadně na kyblík, když bychom potřebovali. No, jsme se to prokopali tady. Výborně, to, tak to je dobrý, že máme i železo. 8 železa, máme na krumpáč, máme na kyblík v podstatě a jsme za vodou. Na vodě. Musím pustit souřadnice, když tady to mě tam tě vadí. Kolik? 50 ještě, to jsme ještě vysoko. A já tady to nějak vypnul, aby jsem byl taká šťastnější. Extreme Hills. Tak, máme vypracujeme další torč, tak něco vidíte. A další železo. Štěrk. OK, štěrk. Když budeme plný inventář, můžeme kdykoliv vyhodit. Nepotřebujeme za stolik štěrk. Tak, jsme tu. Jdem dál. Hmm, 34. Go. Zase další torč. Teď už těma torčkama nemusím šetřit, díky tomu, že už mám koul. Tohle vypnu. Asi vyhodíme tohle z toho. 18 koulů už máme, výborně. Akorát mě zajímá, proč nějak buguje ten skin. Ale bohužel asi bu. No, uvidíme, jestli se to příště nevyřeší nějak. Musím já buď to najít nějaký řešení, nebo uvidíme, jestli to pane vyřeší samo. A když ne, tak bude problém. Ahoj, když tak budu hrát bez skinu, nic on se taky nezblázní. Víte, že Origo mám. Normálně se skinem se jinak hrát bude, ale prostě. Při zase jsem kopal ve věci, tady už byla láva, kdo jsem. 28, tady už by klidně láva být mohla. No, ještě bych asi slyšel. Tak. Jsem malinko zavěřený, že mě to těsně řve. Tak. Lapis lazuli. Počkou, on jde vykopat kamenným krumpáčem, já myslím, že jenom železným. Hej, já fakt myslím, že jenom železným. Kaš, fakt že jo, fakt že jde. Já myslím, že vykopat jenom železným a vyšším.
Jo, to je dobrý, že jde kamení. Hlavně ten kamení brzo praskne. Tak máme lapisové zvoli, to je pěkný. Ale brzo mě praskne kompač. To už zase tak pěkný není, no už je to tady. Takže tady se jako dáme krafták. Uvažuji, jestli si udělám ještě jeden kamenej, nebo jestli si jednou udělám železný. A si udělám třeba ještě dva kamenný. To se nic nestane. Kdykoliv se dá přepálit železo. Tak jeden. Druhý, bereme krafták. Úroveň? 19. Slyším vodu? Někde tady slyším vodu. Ukáž? Kde je? A blížím se, což je dobrý znamení. Už musíte slyšet tak, já jsem to malinko zesnil, abych ji slyšel líp. Slyšíte? Blížíme se, což je výborný. Ha! O, našli jsme kejvku, výborně. Hodně vysokou kejvku. Další lapis, redstone. Já si myslím, že pak už to bude dělat, nebo jsem si dělal dva kameny. Jo, tak jako co já budu těžit kamenů, tak jako. Tak pojď. Takže. Tyčky, já jsem si myslím, že musím to železo přepálit, takže. 3. Udělat si pec. Přepálit si železo. Kolu máme. Iron tam přihodíme, zatím jdu těžit, co půjde. Teď se to malinko laklo, potřebuji ještě ten napis vypadat. Hej, a ta voda mě tady nehodá, než tvé. A tam je láva vzadu. Což... není úplně nejlepší, protože při první příležitosti by mě určitě zabila. Já s lávou nejsem moc kamarád. Tak toče, kou, kou. Já to je redstone? No to je kou. To počít, ne. Já hlavně nechci k té lávě moc blízko. Tak, a bude klid, co je tady to? To je koul? Jo. Výborně, takže jdeme vytěžit ten koul. Tak a uvidíme. To je fakt výborný toho, to je taková pěkná kývka. Ještě jsem musel šel tu vodu, jak bych se ji asi nenašel. No ne, asi ale nenašel. Já jsem se měl šanci tam dostat. A v jaký je úrovni, schválně? Jelikož je tady redstone, mohla být celkem 14, takže teoreticky i pravděpodobnost výskytu diamantů. Tak pojď. Si to vezmu. Takhle, to se už klidně přepalovat nemusí, vezmu si tady to. Vezmu si to leto. No, možná jsem tady mohl ještě nechat. A uděláme si dát ty dva železní kompáče. No a dva si uděláme, máme na to. Lopatku asi potřebovat nebudu, že to vyměníme za krumpáč. Těžíme si redstonek. Tam dva. Se mi nezdá. Asi fakt jo. No spíš asi ho prohodím takhle. Tak. Takhle to spíš bude. A já vezmu ten kou, a pak chci robit teda spíš ty krumpáče. Tak, a to je pěkný, pěkná kýka tohle z toho. O, on to spadl dolů. Nechytil jsem to. Vzít kou, ne. Už to koupu tím kam, železný. Tím lety, asi říkal, že to jde nějak rychle. Co je tady? Tady něco je? Je tady.
Jo, to je nějaký světlo, nezdá se vám. Jako dobře, je tady láva, ale i tak. Tam nahoře bylo nějaký světlo. Tak jo. No, ten krafták jsem vzal, jo, mám ho. Bereme železo. To vždycky hodí. Bereme kou, ten se vždycky hodí, hlavně také do začátku. To bude hodně přepalovat. Jo, vidíte, pane, že jsem si nechal tu lopatku. Není bylo jasný, že tady mě až tak narazil. Tak je to dobrý, ten krumpáč už je oranžový, takže ten brzo praskne, já dělám ten inventář a pak už jen budu dělat železo, protože železo už máme nutný dost. Máme celkem dost toho železa, takže už můžu používat jenom železo. A pak časem diamantový, teoreticky bychom mohli najít nějaký diamanty už teďka, bylo by to dobrý. To najít už diamanty, wow. Jo, a došli mě torčiky, takže 4, 4, máme už tak? Máme s tak koulu, výborně. Vezmeme z toho, on už tak torčí. Torč. Tady ta bubající láva, já se asi tady ještě přepálím jedno železo a udělám si klíbo. Protože do té lávy bych nerad spadnul, to tady je stonu. Kolik? 51, kolik jsme měli? 8? Tuším. Já to udělám, kolik mám? No, mám jenom dvě železa, že to si přepálíme. Takže jedno želízko. Jedno uhlí. Já jsem si tady zaspal tu vodu, co? To jsem neměl dělat. Ne, jak je vysoko ta voda? Jo. Jsem vybočil z proudu, sakra. No, uvidíme. Stejně přišel jsem Pavel nějak rychle. Kdyby to mohlo být přepálený, si můžeme torč. Výborně. Vezme pec. Vezme si sem krafták. Uděláme si kyblík. Zkusíme najít někde nějakou vodu. A se kyblíku, jak to udělat? Tak to nějakým letím. Pojď. Výborně. Tak já zkusíme si tady někde takhle vzít vodu. Pojď. Tady. Vidíme, jak vysoko to teče. Tvoří. Neumím plavat ve vodě nebo co? Jsem v tom proudu byl? Jo. Tady teče. Je tady nějaký zdroj. Je tady zdroj, výborně. Dobrý, máme vodu. Tak, aspoň. Sakra, chtěl jsem to tam nasměrovat do té vody, bohužel. Tak, polejeme si lávu. O, že to udělá takový ty efekty. Ale redstone, výborně. Odsvítit, redstone. Ale železo, výborně, další, místo, hodí se. Máme takhle v začátcích. Se hodí každý železo, tady to osvítí. Ale za to. Ne žlato, za to. Tak dopadně bude tam to železo, ne? To jsme viděli tam. Ne, je to ono. Ne, je to tam to železo. Ještě tam vezmeme nahoře ten redstone. Vidíme sem toho, že už to nemá co svítit a výborně, až jsme dokonce za to, jsem nečekal. Tak, co pak je tady? Nic. Nic. Ne, ne, zdalo se mi, že jsem tam něco viděl, nic. No tak máme prosvětlenou další chodbu. Jo, tady je fakt pěkná trhy a tady dokonce ještě vede nahoru. Tady to vede, sem se skočíme mrknout. Co tu je? Slyším buba v lávu. Houby, železo. Co to je dál? Další železo.
Chodba. Chodba dolů. Redstone. A diamant! Mám diamant. Hezky. Tak jo, tady to pojeme. Hezky mám diamant. Pěkně. Ach, to je pěkný mít diamant. V prvním díle, komu se to povede? To asi jenom jeden, ne? A lapis, láva, hodně lávy. Strašně moc lávy. Další redstone. Já to jsem čekal, takže na ten kašu. Pojď sem. Diamant, diamant, diamant. O, víc diamantů. Achievement diamonds. Máme dva diamanty. Jsme v prvním díle. Já jsem dobrý. Tak to je pěkný síden, sice mi mrtě lidí. Diamanty už v prvním díle, takovou velkou kejfku. Tolik věcí. Jo, to je pěkný. Já sám zkusím jít mrknout dál. Já zkusím vrátit úplně na začátek. Do té trhliny. No tam jak jsme poprvé polevali tu lávu, jak jsem si dělal kiwi. Tam jsem se zkusil vrátit, tam byla tuším ještě nějaká neprosvětlená chodba. Nebo tuším, že jsme tam ani došli do konce. Už prosím, kurník, když jsem kamenej kompáš, tak vydrží. Velč, úplně zbytečný, tady železo. Proč to kupuji tady tím, když tam přitom jít na tím? Tam se chci dodělat. Až můžu zde dokoupovat ten druhý, já můžu používat už jenom ty železny. Nemusí mě to mást. Já mám diamant, já mám diamant, já mám diamant. Já mám diamant, to má diamant, kdo má diamant. To mi nebude to zase nenávidět. Jo, štěstí. A štěstí. Tohle tady je hodně kovů. Se musí nechat, že tady toho kovu bylo fakt hodně. A konečně mi taky prasknul ten kamenný krumpáč. Takže ještě jeden, tenhle ten, nevím proč jsem si dělal dva. Nevím, čekal jsem, že tady najdu takovou pěknou trhlinu. Kde rovnou budu potřebovat železný, kdy tam na začátku bude redstone. Jsem jako fakt nečekal. Tak pojď. Přemýšlím, jak se teďka odsaď dostat. Pojď sem. A i pěkně tady tudy. Pojď nahoru. Tak a jsme nahoře, výborně. Jsme tu. Co je tady? Tady něco je? Jo, odsud jsme přišli. Tady vezmu to železo. Slyším vůbec, co se někde popíšu. A možná tady to je pode mnou. Cíka jako v podstatě. A to ne, tady to nějaká blízka. Tady něco bylo? Ne, zatím ne. Ha, další zlato. Ty jo, hustý. Tak pojď to týčko. Zase jenom jedno. To se mi nezdá. A fakt jo. Takže ještě tady. Ty fakt, že jo? Oh, hodně lávy. Co to je? Oh, hustě. Další diamanty. Dalších minimálně jedna, dva, tři, další minimálně čtyři diamanty. Výborně. Tak skočíme dolů. Se nic nestane. Torch. Torch, tady je kou. Ty jo. V prvním díle takovýhle pěkný diamantíky najít. Komu se to povede? Tak přece já měl štěstí někdy. A další zlato, další diamanty, počkejte, zase vyskrýnu. Diamanty, já mám diamanty, já mám diamanty. Víš, tady se bojím, že tady o ten jeden přijdu, protože ten je tak blbě v té lávě. Že to pole, doufám, že není moc hluboká ta láva. Co tam je dozadu, tam něco je? Asi ne. Goromalia, Goromalia, Goromalia. Tak rozhodně můžu vytěžit tyhle ty. O, tady jich je, tady jich je. Tyhle rozhodně můžu vytěžit. Teď si nejsem jistý, jestli tenhle. Výborně. A teď tenhle.
A pryč. Přežil jsem a máme dia. 9 diamantů, hustě. Řekněte mi, komu se podaří v prvním díle najít takovou kejvku a mít 9 diamantů. Schválně mi někoho takovýho řekněte. Maximálně třeba ve druhém díle se to někomu povede. A ne v první. O, další zlato. Ty tady to nějaký zlatý sít? Mi přijde. No, však ho máte v popisku videa, máte tady často souřadnice. Jestli chcete, tady jsou další. A už si tady si, a už si ty diamanty najděte. Máte celou cestu na videu, kudy se sem jde. Máte teďka i souřadnice, takže klidně si to najděte. A jste mi věřili, že jsem se sem načítoval. A ne, mám ji tam vzadu, co tam je? O, láva. Pojďme ji polejt. Ojojoj, tohle nebyl dobrý nápad, tohle nebyl dobrý nápad, kurňa, to byl hodně špatný nápad. Ne, láva, pálí. Kurňa, nějaký zahaz, ne? Nebo je to nějaký rok na sedm? Je to nechce uhasit tu lávu, já si tady vezmu ten redstone. Dobrý, tady to co mi teče, tady to. Tak, odešel jsem si to. Třeba mezi tím to teče. Další velká kejvka. Tak, jo, výborně. Nahoru, tam se teoreticky potom můžeme dostat zpátky na povrch, železo, kou, redstone, 3 bloky redstoneu, o, další trhlina, kdyby, hej, ta voda mě tady vadí, vrátíme se zpátky, tam si vytěžíme tam ten matroš, tady je ten kou, tady je to železo, že jdeme pro to. Ty jo, takhle to je hustý. Kolik jich máme? 9. Já jsem dobrý. A další iron. Tu vodu jsem zacpal, ne? Proč tady furt slyším týct? Trošku mě sice mrzí, že jsme nešli hnedka do ty kejvky, co jsme našli na začátku v té vodě, ale tady to si myslím, že je mnohem lepší, protože no, tam by se třeba taky dostali diamanty. Může se potom mrknout na video a v příštím díle tam můžeme jít. Tak, tady to prosvětlíme, co tady nic nespawnuje. Tak to je hlavně, vím. Ooooo. Vydáš, není tady povrch, tak to je tady nějaký hodně velký, že? Tady je lávy. O, tady je redstone, pojďte se na to panečku, když ložíš z redstone. Tam ještě kou nahoře, tak ten si vezmu. Třeba na něm konečně skopu už ten páč kamenej, už mě nebaví. Jako sloužil dobře, vykopal jsem s ním toho spoustu, ale nebudeme si nic nalhávat, už se musím bavit, ať už mám ty železní jenom. Ty asi v podstatě v první díle můžu udělat už diakum páč. Já ještě mě i 6 zbyde. Ty o něm to nesnášet, ty jo. Ne. No tady ještě kum. Snad budete psát, jaký Igor Haluzák, jaký má hrozný štěstí a takový. Hlavně až řeknu ze Kiroj tady to. Co to na ně bude naštovej? Ty jo. No co tak, jako můžeš si tady na tom sídu zahrát taky, kdo mu nebrání. Verzi má, sít má, souřadnice má, cestu má na videu, stačí se jen podívat. O, hodně lávy, sakra moc lávy. A tady na to můžeme lejt vodu a hodně lávy se zbavíme. Ukáž? No jasně. Pomohli jsme si. Podíváme se sem. Tady to teče vodka, to teče z hodně velké vejšky. O, ne, do lávy ne. Vlastně tady to je taková ta klasická jedna dvojková trhlina prostě. Ne, do té lávy ne. Oh! Ale mi bude to nestášet. Počkejte, tohle to jsem znovu vyskýzený. Mě bude to nestášet po dnešku.
OMG. Tak schválně, kolik jich tam bude, jo? Já tady zaspu tu vodu, tam se tady bude hodně bránit. Ježiš, mě bude tady vlastně nesnášet dneska. Až tady to video vydám. Tak to si dá s tím videem, musím dát trošku na čas, protože až ho vydám, tak na něm přestanete všichni koukat. A ještě mě vyhejtujete za to, jaký jsem hauza. Ježiš, já už vidím ty komenty. Goro, ty to cheatuješ. A tak, prostě jsem si sem ty diamanty nandal a prostě dělím takhle cestu a takový a blbosti. Dám. Tak. A když je tady zvolil asi 4 dia. Ještě něco. Takže máme 13. Lapis pro ten nemé, ten skopu tím, nad tím by se dá zjistit, co s tím jde. Všechno? Tak všechno. A ta voda, tam je tady celkem fakt dosadí. Tady takhle zapku, pravně ne do té lávy, tak jsem se nenateču do té lávy. Tady tohle ještě je. Tady má troše. Tady podle mě budeme ještě příští díl určitě. Jdeme tam na kou. Jde to vytěžit, jde to vytěžit, výborně. Máme ho. Teď o tom bude dobře těžit obsidian, tady koukáme to jeden blok, ne? To bude dobrý. Tak už prosím sakry, už to mám hrozně dlouho a to mě baví. Teď si ukážu souřadnice, tady se fakt bude dobře těžit obsidian. Tak, mám souřadnice ve videu. Tam se můžu mrknout, až si budu časem dělat enchant, portal. Což bude hodně brzo, protože já krumpáci můžu vyrobit už teďka. No, už tam dozadu něco je? Asi ne, co? Tak jdeme... Oooo! Vidíte to, co já? Oooo, tak tam jdeme. Ty, já dneska najdu snad všechno, ne? Já prostě to, co někdo nenajde za 20 dílů, tak já najdu prostě během... Ty, už to bývá z té hodiny jenom 13 minut. Tak co pak tu máme? Spawner. Na co? Co to je? Zombíci. OK. A zombíky nepotřebuju. O, mě došly točky. Že dnes tak došel. Tak si uděláme další. To není problém. Můžu si udělat diamantové točky. Já vás teďka s tím budu hrozně provokovat, je to úplně jasný. 13 dia. Máme 13 dia. Budu svítit, lapis tady máme. Máme, máme spawny. Takže... Vít můžem vzít, iron berem určitě, nic víc nepotřebuju. Vít můžu vzít, nic víc nepotřebuju. Kdy jich potřeboval? Tak přece jenom. Tak, ale jsme v bažinách nějakých. Tak, aby jsme věděli, kde to je. Toho bychom si mohli všimnout. Mám souřadnice. Mám to tady osvícený. Toho jsem si všiml úplně náhodou, toho zadního šutru. Nebyl to, tak si to vlastně nevšiml. Tak zastavený tím štěrkem. Tak, tam se pojádat sem. Tady to byla úspěšná chodba, tady byly ty dia. Tak, tady nic. A co tady? Já tuším ještě něco bylo, ne? Vlastně. Ono to ještě furt teče. Už to neteče. Pokračuje to dál, výborně. Pojď, dia. Škoda. To tady v té jeskyni nic nebylo. A, bylo kou. A výborně, to už ten krumpáč rozbil, takže... Kolikně ještě zbývá 11 minut. Tak, pojď. Jo, iron. Tady toho je. Jo, jsem strašně rád za ty dia. No. Na mě moc nevyhejtujete za to. Prostě. Klidně se na sem běžte a uvidíte, ty diamanty najdete taky, protože ty jsou tady prostě normálně vygenerovaný. A jsou pěkný, tyhle, to je fakt pěkný sí. Na to, že je náhodný. Tak jako v podstatě bez spawnu můžu bydlet.
Mám tam vlastně bažiny, džungly, poušť vedle sebe, hluby v horách. Tady jsem našel velká diamanty, kousíček vlastně pod mým baráčkem. Tak tady víme proč. Tady něco vidět, ale se to malinko seká. Se to jako hodně seká. Tak, co nechci? Chci se jít podívat sem. Jo. Jsem ještě totiž nebo já druhým konci mohl by tady být další díl. Stavíme? Kam stavíme? Ty vole, chce mi taková hra, ale pořádně. Tak já se zatím napiju. Já mu to dokonce možná i spadlo. No jo. Tak pojď. Mám nějaký nízký připojení. Ještě 10 minut, máme nahráno 50. Jsme tu, jsme na stejném místě. Ta voda, jo vlastně, protože tady jsou nekoneční zdroje, už to vidím. Proč to teče tady? To je možná nějak. Ta voda už tady podle mě není, ne? No, je tady. To ještě je. No to jsou toho jasně, to ještě zdroje, tak ok, už ne. Jo, to mě prasknul ten krypáč, že jsem chtěl kilku, ale můžu používat jenom ty železy, výborně. Tak pojď železnej. A už jsem se zbavil těch kamenej, šupře se to jít. To je kol, protože nejdu tady moc. Když se dostanitelnej, věčnej, pojď tam koulu. Dva stavky. Pojď sem. Zavřeno. No, ale pomohlo to, protože tady točí další. Musíme zavřít i ten. Je tam teď čas z výšky. Je to plavat. Jo, už to jde malinko víc. Ne, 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 ne. Sakej, už jsem byl tak vysoko. Kam nějak nespadne. Ale dáme už je konec, výborně. Pojď. Hop. Ne, ne, ne. Dva je, ne, ne. Tak tohle bylo hodně těsný. No, nejsem si jistý, jestli bych to přežil. Tu je to je až ten šut, to je až tam nahoře. Tu jo. Tak to bych určitě nepřežil. Bych z té vody vypadl z hora, bych určitě nepřežil. Ok, a teď to tady musí takhle osvítit. Tady poleju tohleto, to se mi tady vůbec nelíbí. Ne, toč ne. Sakra. Tak jsem zpátky, omlouvám se, vypadla elektřina, jak jsem říkal, že tady začalo hřmít, tak padla elektřina, ale video je v pořádku, čili jdeme pokračovat v tom těžení. Už mě si zpátky stopky, mám nahráno kolem třeba 50 minut, takže ještě tu chvilku pojedeme teďka. Tady dovytěžíme. Už se nepamatuju, jestli jsem tady něco nechal. Pokračujeme, kolik je? Je půl šestý, teprve teďka to naskočilo. Po skoro hodině. Tyjo, tady je hodně kůlů. A tam jsme něco našli. Chtěl, jestli se mi tam ještě chce nebo ne. Slyším tý chodu. A už já se neslyším. Oj, je to cool. Wow. Tak je ho tady dost. A máme teďka krásných 60 FPS. A iron. A lávu slyším někde. A redstone. A dia. No, hodně redstoneů, bude se hodit. Výborně. Je, málo jsem tam šel. Na poslední chvíli jsem pustil vajíčko. Málo jsem tam zahučel. Což by mě hodně naštvalo.
Ach, teďka nebyla ta trhna, to bylo tam. Chci mrknout. No, on se vlastně může dostat tady tudy. Co jsme tady vlastně všechno měli? Jo, tady byla ta láva, jasně. A na druhou stranu jsme šli, tam byly ty diamanty. Jo, a já se zase zkusím vrátit teďka zpátky, protože tam jsme ještě nešli na druhou stranu, tam pípnutka první trh. Čili bych zkusil najít cestu zpátky. Tady ještě kovu, redstone. Tady ten bereme. Výborně, máme ho. Tak máme to. Berem. Výborně. Všechno máme, všechno bereme. Seká se to. To dá trošku i seká. To se omlouvám, jo, tady jsme polivali tu lávu, tady ještě udíme toč. Ta ještě teče. A někam přemýšlím, jak se odsaď dostanu. Pokud možno co nejšetrněji. Bez spálení, výborně, tady jsme nechali iron. Tady si zkoušel ten štěr. Ten tu nějak není potřeba. Hudba nám hraje. Pěkná. Tam ještě něco dozadu je, zkusme se tam mrknout. Hrajeme ještě můžu 4,56 minut, zhruba plus minus. Oh, cave. Ale jsme byli tam, jsou to lišky. Za to. Kour. Sváně, kolik máme zlata? 18. Máčko, se bude přepalovat. O, oh, praskl mě první žádný klupáč, který jsem si vyrobil. A už je pryč. Tohle je ta melodie hrála, když jsem se poprvé připojil do Minecraftu. Tak jsem začal hrát tady ta melodie, čili tam má pro mě takový nostalgický význam. To byla první Minecraft hudba, kterou jsem slyšel. Svítíme, tam asi nic nebude, co? Nebo je tam něco? Vidíte tam něco? Tady neče ta voda, zatracená práce. Vypnoutý. Uzavřu ti kohoutek, počkej. Dobře, umři voda. No, umři voda. Umřu tady. No, on nic tady není, jak něco jsem šel zbytečně. Ale aspoň jsme uzavřeli tu vodu a prosvětlili to tady. Běž. Dobrně. Teďka někde byla ta trhlina, tam ještě je kou, či v si zajdu. Teď nevím, jestli tady to je ta první trhlina, nebo jestli tady je ještě ta druhá. Neduším. Ale, druhý spawner. Tam se ještě zajdeme rychlosti mrknout. Pokud bych to viděl, že se buď to prokopu, nebo že zkusím najít tu cestu, kudyma jsem přišel. Kudyma jsem se kopal tam u tyhle kopce. A máme další spawner. Je více než dobré. Jdeme tam. A na co? Zase na zombíky. Tady si uděláme další screen. Máme... Co tu je? Berem, kyblík máme. Berem iron, berem jeden chleba. Budu se hodit. A ještě jsem zapnul obtížnost. Tak, skopeme se dolů. Aby jsme věděli, že jsme tam už byli. Chytím, tam se první zajdu dolů. Tak, takže víme, že jsme tam už byli u toho spawneru, když tam jsou akle torčky. Jo, a to je ta první kejvka, výborně, tady jsme šli potom dozadu. Tam jsme ještě nešli. Ještě tady jdeme mrknout, vytěžíme se lapis.
vrchol, takže dokonce ji nechal redstone. Dáme jsem nechal redstone, tak jsem tady toho ještě nechal. To je zbytečně, škoda. Je toho byla to nenechat. Už se musím pravděpodobně asi nikdy nevrátím za to. Láva, čili to poliju. Přece jenom furt představuje nebezpečí. Světlo. O, hodně lávy. To se ještě najdeme podívat dozadu. Asi mě za chvilku dojdou torčiky. Jsem odprava. O, tady ty lávy ještě. A poslední torč. Takže ještě dřevo. 4, 4. Máme plný inventář, čili nejvyšší čas se vrátit. To už je další, tam není, že se musím vrátit. Ještě dopolujeme tady to. Chci to polejt, aby jsem se tady toho zbavil. Případně si jsem někdy mohl zajít na obsidě, na to už vlastně mám souřemnice. Kam budu chtít jít. A tady ještě něco, ale by mohly být další díra. Takhle u lávy. Jako bych to neříkal, ale o nich jsem nevěděl. O, mám ještě něco hoře. Nechce se mi tam jít, dáme železo. Ještě poliju tohleto. Co to je bylo? Já nic. A o těch diamantech jsem fakt nevěděl, jsem si jen tak řekl, že tady mohli být. Půjdu a hnedka tady jsou, že máme 14 diamantů. Což je už určitě výborný. Takže vezmeme lampy, to nám pak byla ještě jedna chodba, tam bylo za to. To vím. Bereme železo. A mě bacha, tady na mě nic nevytrče, můžeme vzít tohle. Kopeme tohle. A jdem. Jdem pryč. Jdem už pryč. Tak, kde bylo to za to? Chci. Tu, coal. Iron. A další spletitá, další zlato. Další zlato. Další iron. Musím se pát sem. Co tady je? Tady. A tady už jsme někdy byli. Tady jsme už byli. Takže bereme za to. Je to tady požehnaně, jestli to. To zlato je tady fakt mrtě. A myslím, se nám vrátil. Ještě bylo za to dole, to vím, po co si jdu. Tak, pojď, utěž to. Morně, máme to. Sem. Jo. Už nám skončila hodina, že už to jedeme přes hodinu. Kam jsme se zase dostali. Tady to už jenom tady takhle hodíme ještě toče. Redstone. Posvětlíme tuhle chodbu. Pojď. Hop. Vytěžíme kou. Tam vím, že byl redstone a pak tam byly toče, že tam už jsme byli v té části té chodby poslední. No dobře, světlili jsme ještě tenhle ten kousek. Bereme redstone, bereme tady ten kou. Když už jsme ho měli na půl vytěžený, tak ho dotěžíme. O, štěrk tam byl, štěrk jsem odešel. Kámo, ty jsi mě chtěl zabít, jo? Bereme samozřejmě redstone, bude se hodit. Mám v plánu už takový projekt, bude to Wheat Farma. A už vám plno koukám. Takže budeme něco první, takže vyhodíme první věc nějakou. O, tady ho je, tady to je velký ložisko redstone. To je kurně velký ložisko redstone. Výborně. Šutr se mi ještě vejde a co vyhodíme? Vyhodíme tohleto. Kolik? 61. Nej, budeme brát ještě tohleto. Už to mám přes hodinu, a to chci už ukončit. A tady to bylo fakt porádný jeskyně.
jako co si fakt, tohle je fakt nádherný hezky, tohle tam někde teče voda, ale tam už nejdu. Ještě vlkou. Já jsem myslím tady ještě někde viděl. Já už to nechci, já už chci jít. A tady to ještě je tolik prostě. Co ten kouk bude hodit, až bude to všechno přepalovat, to za to, že jak se bude hodit. Já bych musel se nevejde do inventáře. Kdo vejde? Vejde. Ještě oberu. Nevím, proč jsem předtím nemohl sebrat, buď to byl lak, nebo nevím. Jo, tady to jsem tady nechal. Dobře, bereme železo. Jak už mám schválně železa. A jsem přesně čekal. Takže železa máme 11, tak. Máme už taká 11. Dobře, tady 7 už vypálenýho. Tam ještě něco je nahoře. Aby tam nic není. Tak jdeme zpátky, tady jsme se někde vykopali. Tady jsme šli, to bylo hnedka na začátku. Jeden kou tady nechám, dobře, vezmeme ještě železo, že tady takhle hezky při cestě. Ty až ten kou nechci brát. OK. Ještě si... Oh, to jsme našli, výborně. Tak to se vyplatilo, že ten kou. Našli jsme díky němu za to. Jo, to za to tady fakt nebylo málo. Zlatíčko hezky. Máme 30 zlata, máme půl staku zlata. O, tady jsme ještě nešli na druhou stranu, a tady jsme se ještě někde vykopali. To se někde prokopali, teď jenom kde to bylo, že to bylo tady? Ne. To se prokopali někde ze zhora. Mám to ještě najít to. Cestu. Tady, že jsme se prokopali. Jo, tady jsme se prokopali. A tam je to ještě na druhou stranu, tam půjdeme někdy jindy. Příští díl, nebo uvidím. Hej, proč nemůžu nahoru? Tak pojď. Jsme tady. Teďka. Dobrý. Proč takhle plácnu? Tak a jdeme nahoru. Klasickou známou metodou jdeme nahoru. Tam postavíme někde slovo, posvítíme, aby jsme viděli, kde to je, tady ta jeskyně. Mě to časem nezapomenu. To je pěkná výška. Kurně výška. Oš. To ne. No ale pojďte, kolik jsme toho tam všechno natěžili. Jeden, dva, čekat jeden, dva, tři, čtyři. Bez čtyřech pět staků redstoneů. Jedna, dva, tři, čtyři. Skoro 5 staků koulu, staka čtvrt železa, 14 diamantů, první dílé, 30 zlata. No, 7 vypáleného železa jsme, 2 spawnery jsme našli. A toho koulu jsme určitě, jsme natěžili mnohem víc, ale čtvrtě z toho hoří tady jako točky, a co je? Jeden, výborně. No, pojď. Tak. Tak, jsme tu, jsme doma, tady zacpu tu díru, aby tam, aby jsem tam čas nikdy nespal. Jo, zapadá slunce, takže bude ještě noc a já teďka nevím, z jaký strany bydlím, bydlím asi z druhé strany, co? Tak tam se musím ještě nějak dopravit. Co to je? Další jeskyně, další kol, tady je. Tady jsou bažiny. OK. O, a to vypadá taky hustě tady to. Tak, máme to. Tady nahoru. Pojď. Stoupej, stoupej. Takhle postavíme sloup. Který časem zboříme, nebojte se. To tady nebude. Jízdit tu krajinu. Třeba se potom zboříme, to jenom teďka jsem se dostal nahoru. Jo, tady jsme u toho stromu. Takže plánuju, že budu bydlet tady na tom výčinavku. Tady ten strom. O, teď má hustě, tady to.
Tak, pojď. Screen. Skoro minutovým intervalu mezi sebou. Tak zabijeme ještě prase. Já překvapil mě, že si mi toho do inventáře vešlo tolik. Jsem vlastně měl s sebou krafták, pec, i masa. A vlastně se mi toho všechno vešlo, že jsem musel vyhazovat akorát jedno. Nepotřebný věc, ať kde bydlím. Myslím, že tady někde tady. Tady osvítím v okolí. Teďka, kde to je, ty vodě? Konec, nebydlím. Já už si to nepamatuju. Jsem tady byl relativně nedávno. Kde bydlím? Jo, tamhle bydlím. On to až tady. Musím si pamatovat, že to je na dohled od mýho. Tam je dokonce vidět ten sloup. Tak pojď. Máme torčiky, takže to tady můžeme jako hezky v klidu osvítit. Kopat. Tady si můžu dát světlo, tady to si můžu zadělat. Takže, uklidíme se rozhodně redstone. A možná si dáme přepálit. A iron se můžu dát, diamanty se můžu dát. Tady jsou teďka tři věci na vypálení. Kouř se můžu naházet. Apis se můžu naházet, tohle si dám přepálit do jedné pece, tohle se můžu dát, tohle. Tak, tohle si dáme do inventáře, tohle se můžu dát. Toho mám. Jo, tady nic není, že potřebuji ještě kou, tohle otevřu vlastně. Momentík, mám telefon, čili za chvilku jsem tady. Tak, jsem zpátky, hovor byl vyřízen a koukám, že venku začíná pršet. Sice to není takový slejvák, jako to byl předtím, těsně předtím, než vypadá ta elektřina, ale i tak je to hustý. Já teďka potřebuji co? Potřebuji vzít šutry. Potřebuji si udělat ještě tři pece. Tři. Tak já mám ještě tři pece, že ty si tady takhle naskládám. Jo, a potřebuji ještě kůže, takže... Jedně půjčte. Já se ještě vezmu tak přímo. Můžu tam rozdělovat takhle, takže... 8. Dáme stack. Můžu já klidně třeba takhle 6. Dáme tohleto. Já tady. Tady můžu dát třeba takhle klidně. No počka, tady dáme třeba jenom takhle. 3, dáme tohleto. Tady dáme takhle víc šutry. Kodíme kout, to sem ještě můžu ještě takhle jiný šutry. Na dorovnání staku. Tohle vrátíme. Takhle je to a já to ukončím. Tak lidi, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho ohodnotit. A dnešní díl byl hodně úspěšný, našli jsme vlastně, já to vám ukážu. Takhle. Tady našli jsme 14 diamantů, přes skoro 4 taky koulu, 1, 2, 3, 4, skoro 5 taků redstoneů, nějaký lapis, tak a čtverec. No, 7 vypáleného železa máme, ještě se nám tady hodně věcí přepavuje. Přepavuje se nám tady vlastně... Tady železo, zlato, železo a nějaký kameny. Když se koukám přepavilo maso, že to se můžu uklidit. Tak jo, čili to je pro dnešní díl už opravdu všechno. Já vám ještě jednou děkuju za shlédnutí a zase někdy ahoj.